Dan Srov, Dinalia Tatiana Mášová v boxech, šestka Melly Adventure s Vendelou Korečkovou vstupuje. Čekáme na číslo 9 Svena a 10 Lazarda, takže i číslo 8 Old Eagle už je zaveden pod jokejem Davidem Liškou do svého startovního boxu. Jako předposlední devátý jde Sven s Jiřinou Andresovou a zbývá číslo 10 Lazard s Tomášem Romanem. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý dostih dnešního programu. Cena 30 let společnosti Konsek. Handicap třetí kategorie na 2400 metrů odstartován. Po startu jde na špici dostihu Triplex, ale z vnějšku tam zbíhá Lazard. Za nimi pak Sven po bariéře má volnou cestu dopředu. Orleano, ale žokej Jiří Chaloupka nechce dostih vodit. Triplex a Lazard na první dvou pozicích. Za nimi Orleano, Sven na třetí, čtvrté pozici, jestli během prvních 300 metrů našli pozice pro první zatáčku, pro první oblouk, který aktéry posune na protilehlou rovinu. V čele dostihu tedy teď Triplex před druhým Lazardem a třetím Orleánem. Na čtvrté pozici je tam Sven, pátý na bariéře Dancer of Denali, 1800 metrů do cíle, šestý následuje Old Eagle, sedmý je Kenshibu, osmý následuje Cesarius, devátá je Entropia, pole uzavírá Amelie Adventure. Desetičlenné pole 1600 metrů před cílem, tedy ve třetině trati, a na špici diktuje tempo zástupce stáje Jovi Záryby Triplex v sedle s jockeyem Jakubem Pavlíčkem o délku, za ním na druhé a třetí pozici tandem Orleano Sven, na čtvrté pozici na vnitřní stopě u bariéry, tedy té nejkratší trase Dancer of Denali, dále pak následuje vnějškem pátý Lazard, za ním na šesté pozici je to Old Eagle, dále pak na sedmé následuje Kenshibu, osmý je Cesarius, devátá Entropia a desátá Emily Adventure. Koně už jsou kilometr před cílem, dostali se na začátek druhé poloviny dostihu, jsou před lahovickým obloukem, stále zavedení Triplexe před teď dvojicí Sven Lazard, který tam vystřídal Orleana, ten se propadl na čtvrtou pozici, za ním je pátý Old Eagle, šestý je pak Dancer of Denali, na sedmé pozici vzadu pole Cesarius a za ním pak Entropia Kenshibu a Emily Adventure. Koně budou točit do finiše a mezi tím přichází trhák ze strany Svena, který pod Jiřinou Andrésovou na sedmistovce výrazně zrychlil a dostal se na špici dostihu. Posledních 400 metrů do cíle v čele dostihu Sven, Orleano znovu přichází, dále pak třetí Triplex, který tam bojuje s útočícím Old Eaglem. Posledních 300 metrů do cíle Sven na vnitřní stopě stále v čele, ale zrychluje Old Eagle, za ním třetí Orleano a vnějškem přicházejí Cesarius a Entropia. Teď se Old Eagle dostává na vedoucí pozici pod jockeyem Davidem Liškou, v tom dostihu zřejmě vyhraje. Old Eagle je první, Sven bude asi druhý, Old Eagle, Sven, třetí pak buď Cesarius nebo Dancer of Denali a pátá Entropia. Viděli jsme čtvrtý dostih dnešního dne, cenu 30 let společnosti Konsek. Zatím neoficiálně v tomto dostihu triumfoval kůň číslo 8 Old Eagle ze stáje Farma Pavlín Dvůr s žokejem Davidem Liškou v sedle. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli čtvrtého dostihu. První místo číslo 8 Old Eagle, druhé místo číslo 9 Sven, třetí místo číslo 5 Cesarius, čtvrté místo číslo 3 Dancer of Denali a páté místo číslo 4 Entropia. Šestý proběhl cílem kůň číslo 2.